Mnozí z vás se mě ptají, co tady všechno děláme v poslanecké sněmovně. Tak tady u nás na volebním výboru, který je vlastně mediálním výborem, tak je pořád co dělat. Teď například byla vyhlášena výzva na veřejné slyšení pro dovolbu dvou členů Rady Českého rozhlasu, která trvá, vlastně ta podání mohou přicházet až do 7. února. To veřejné slyšení bude pravděpodobně 21. února. A tam volební výbor vybírá trojnásobek kandidátů, ze kterých pak volí sněmovna ty dva konkrétní. Čeká nás taky dovolba Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Pořád je co dělat. Teď tady mám takovou malou, velkou radost. My jsme nedávno byli na pracovní cestě v Paříži, ve Francii, a přišel nám dopis, velmi hezký, děkovný dopis za perfektní přípravu té naší cesty z naší strany od prezidenta Commission des Affaires Culturelles et de l'Education, což je vlastně partnerský výbor náš ve francouzském parlamentu. Tak z toho máme velikou radost. Děkujeme, pane Bruno. A já bych tímto chtěl i poděkovat našemu mezinárodnímu oddělení za skvělou přípravu této akce, stejně jako naší ambasádě ve Francii a našemu panu tajemníkovi Michalovi Marčíkovi. No a mý poradci teď tady právě studují jednu knihu, ze které já osobně mám velikou radost. Jmenuje se Jmeninář. A jsou to vlastně takové trochu ulítlé básničky, které napsal Honza Beran pro každé jméno, pro každý den. A já jsem měl tu čest tu knížku ilustrovat a nedávno vyšla ve vydavatelství Halda nakladně. Skvělou grafickou úpravu udělala Petra Líbová. A já mám velikou radost hlavně z toho, že pan Milon Čepelka, kterého si opravdu velmi vážím a který má knihy opravdu rád a který jim rozumí, tak tu knihu pochválil ve své knižní parádě. Takže pracujeme dál a občas si děláme takové malé radosti. Přeju vám hezký den a na viděnou a naslyšenou.